Přehled atraktiv svinovské poutě, tak tady máme Augsburg, jsem se na to nevěřil, 60 korun, míče, stojí 50 korun dítě a 60 korun dospělý, co se vleze, nejsem se teďka jistý, jak se to jmenuje. Jsem tam hodně lidí. Pár stánků asi neřekne. Pak tu lavice, prezident, která je natočená, která by se točila. Míče, Cannonball. Dětský retiskáč. Dětská manéž, velký retiskáč. Dětské atrakce na pokovací. Hrška drahá. Dětský vláček. A nic mi to přijde. Dětské napukovačky. Pak jsou to pár tanky ještě k tomu. Autodrom. Autodrom je tady pěkně levný, on je stojí jenom 50 korun, takže to celkem dá.